Přiškrtil jsem přívod paliva a vysunul zpětné klapky. Do hrudi se mi zařízly popruhy sedadla a vymrštělo mě to vpřed. Kabina se rozářila oslnivými záblesky a letoun zachvátili děsivé otřesy. Slyšel jsem údery do trupu a cítil, jak se Thunderhawk vymknul kontrole. Zařval jsem steky. Vyhráli. Ti, kteří se snažili zradit Astartes. Má snaha postavit se jejich proradnosti byla marná. Za kabinou vytryskly gejzíry ohně. Smířen se svým osudem jsem očekával nevyhnutelnou explozi a smrt. Zde však můj příběh nekončí. Jmenuji se Saul Tarvitz. Jsem prvním kapitánem Legie císařových dětí. Byl jsem na Ištvánu 3, když galaxie začala hořet. Píše se pátý rok 31. milénia. Už 200 let probíhá velké křížové tažení, které započal náš císař. Už 200 let naše legie roznáší po celé galaxii imperiální pravdu. Po Ulanorském triumfu, který se odehrál teprve před několika lety, císař naše tažení opustil a velení přenechal vojevůdcovi Horovi. Nyní, na konci našeho tažení, jak mnozí z mých bratrů říkají, byla vyhlášena výprava za cílem vypořádat se vzniklou rebelií na planetě Ištván 3. Jejíž guvernér se odvrátil od učení imperiální pravdy a sebou do zatracení stáhl celou planetu. Do systému Ištván zamířila obrovská imperiální armáda, čítající oddíly 4 legií Adeptus Astartes. Legie synů Hora a jejich primarcha a vojevůdce v jedné osobě, Horus Luprecal. Dále legie gardy smrti s jejich primarchou Mortarionem. A legie požíračů světů s primarchou Angronem. Náš otec Fulgrim byl s většinou naší legie teprve na cestě a tak zde byla přítomná jenom malá část naší legie pod vedením lorda velitele Eidolona. Dohromady se nás ale i tak sešlo přes více jak 200 tisíc Astartes u trůnu. 200 tisíc. Až to ve mě vyvolávalo mrazení v zádech. Co z Ištvánu zůstane poté, co soustavou projdou 4 legie s podporou 3 titánských legií mechanika a podpůrnými jednotkami lidí? Lze tohle ospravedlnit seberozsáhlejší spourou? Spourou. Ne, skutečnost je mnohem temnější. A i teď se jí část mého vědomí stále zdráhá uvěřit. Plán útoku, který se strojil sám vojevůdce, byl přímý. Zaútočit na kulturní a náboženské centrum planety, na takzvané chorálové město, ve kterém se nacházel i precentorův palác, sídlo velitelství zrádného guvernéra, Varduse Prála. První vlny útoku se měla zúčastnit zhruba třetina z přítomných sil Astartes, přibližně 100 000 bojovníků, a to i s podporou titánů mechanika. Zbytek planety měl být potom podmaněn imperiálními armádami, které byly ještě na cestě. Hlavním prioritou útoku byla rychlost. Garda smrti měla napadnout hlavní vojenskou sílu chorálového města v síti zákopů a bunkrů. Na východ od paláce byl komplex kamenných chrámů a svatyní, který tvořil učiněné bludiště, takzvaný Sirenhold. Vzhledem k náboženskému podtextu celé rebelie, vojevůdce očekával jako další z možných míst Prálova pobytu právě Sirenhold. Proto se stal cílem synů Hora. Samotný útok na precentorův palác pak dostala za úkol naše legie v součinnosti s požírači světů. Celé této operaci však nejdříve předcházel útok na planetu Ištván Extremis, kde se naše legie společně s gardou smrti probojovávala směrem k místu, kde jsme měli vyřadit komunikační síť a oslepit tak zrádce na Ištvánu 3. Komunikační síť. Jen první z mnoha mylných informací, které nám byly řečeny.
Nebyla to žádná komunikační stanice, na co jsme ten den zaútočili, ale obrovský chrám. Tomuto chrámu vévodila stupňovitá pyramida, kde se kolem její základny vyrojily zástupy ištvánců, připravení s námi bojovat do posledního dechu. Jakékoliv válečné umění zde ustoupilo drtivé surovosti prostého zabíjení. Na vrchol pyramidy vedl v čele gardu smrti kapitán velké sedmé roty, Nathaniel Garo, můj přísežný bratr, se kterým se znám už tak dlouho. Lucius, kapitán 13. roty císařových dětí, můj pokrevní bratr, je možná mým nejlepším přítelem, ale s Nathanielem nás spojí přísaha a pouto cti, které jsme učinili během Preixorského tažení, kde zemřelo tolik našich milovaných bratrů. Nechybilo málo a toho dne se mohl ztratit i Nathaniela. Pod vedením mého přítele se synové Mortariona hnali za zářící postavou na vrcholu té pyramidy. Onou postavou byla žena, a ne ledajaká, pěvkyně smrti. Když spustila svoji píseň, její vražedná melodie začala trhat vše v jejím okolí a spustila obrovskou lavinu kamenů a sutin, která se nyní hrnula na naše bratry a mnohým se stala osudním. Nikdy nezapomenu na ten pohled, když jsem spatřil zohavené tělo svého přítele padat z vrcholu dolů. Lavina mu trhla nohu a rozdrtila jeho nadluhtí a trup. Naštěstí se mi ho však povedlo včas zachytit a rychle otáhnout do průrvy, která poskytovala alespoň nějaké bezpečí. Z břicha mu trčelo několik ostrých úlomků kamene a ledově chladný vzduch, při kterým nás na této planetě chránili jen naše zbroje, si na Nathanielově těle vybíral svou daň. Chabá snaha zabít někoho z řad Astartes. Natož z gardy smrti. Mnoho dalších bratrů však už takové štěstí nemělo. A jak píseň sílila, její efekt byl ještě horší. Nositel praporu naší legie, kapitán Odovokar, byl spolu s několika dalšími vyzdvižen do vzduchu a jeho tělo bylo neviditelnou silou roztrháno na kusy. Pěvkyně války se znášela nad vrcholem pyramidy a kolem sebe vytvořila štít energie, kterým nemohly naše bolotry proniknout. Stále jsem však ještě měl svůj meč. Musel jsem ji zastavit a jediný způsob byl pokračovat nahoru a dostat se k ní blíž. Avšak neposlouchat onu píseň a nepodat se tak smrti bylo s každým krokem stále těžší a těžší a naše porážka už začínala být jen otázkou času. Nebýt našeho lorda velitele Eidolona, nikdo z nás by tam ten den nepřežil. A já bych se možná nikdy nedozvěděl onu strašlivou pravdu. Zatímco většina našich bratrů bojovala pod pyramidou, sváděla psychologický boj s písní, nebo byla trhána na kusy, já a Lord Velitel jsme se dostali až k samotnému vrcholu. Eidolon se dostal k pěvkyni skoro na dosah svého kladiva, ale její píseň nyní pěla hlavně pro něj. Neschopen dalšího pohybu, klečel proti své vůli před ní, zatímco já jsem vyběhl k útoku. Ráze mě odhodila stranu jako smítko. Můj meč mi vypadl z ruky a já jsem se zaposlouchal do její hudby. Avšak ta chvilka pozornosti, kterou mi pěvkyně věnovala, umožnila Eidolonovi schopit se a vypustit jakýsi obrovský výboj energie, který ji dočista omámil. Z vražedně krásné písně se stal jen ošklivý žalospěv. Eidolon poté vzal můj meč a tu proklatou čarodějnici zabil. Vítězství bylo naše, i když za velkou cenu. A nás tak čekal Ištván III. Na místo příprav na nadcházející útok jsem však stále přemýšlel, čeho jsem to byl vlastně svědkem na vrcholu té pyramidy. Když jsem se poté na lodi odhodl svého velitele zeptat, odpověď byla tak šokující, jako mě znechucovala. V naší legii probíhala manipulace s genovým štěpem. Náš bratr Fabius Bile byl vždycky velice zvědavý, ale tohle už byla vyloženě nehoráznost. Císař stvořil našeho otce, aby byl dokonalým válečníkem a my jsme byli sformováni k jeho obrazu. Modifikovat gen našeho otce a vyzdvihovat jako vzor dokonalosti nějaké cizáky byla nehoráznost. A co hůř, náš otec Fulgrim, že by to celé nařídil? Ne, tohle bylo špatné. Což pak to ve svém počínání neviděli? Když jsem odmítl být toho součástí, Eidolon mi nařídil o tom všem mlčet.
Tolik k naší imperiální pravdě. Předvečer útoku za cílem zmocnice palácového komplexu v Chorálovém městě proběhla samozřejmě oslava na budoucí vítězství, tak jak je to v naší legii zvykem. Když ostatní hodovali jako pradávní králové, já po pár přípících tuto společnost opustil. Mou mysl totiž tížilo už příliš mnoho věcí. Celá ta nadcházející operace byla přinejmenším zvláštní. Ačkoliv jsem v žádném případě nepochyboval o umu vedení války našeho vojevůdce, jeho rozhodnutí držet u jedné planety 200 000 Astartes, kteří by mezi tím mohli dobývat stovky jiných světů, bylo stejně tak divné jako neobvyklé. A když jsem se ještě před oslavou dozvěděl, že Lord Velitel Eidolon nepovede čelo útoku osobně, nemohl jsem už nadále stát ve výčtu těchto událostí opodál. Lord Velitel, že by promarnil možnost předvést své umění v boji, i kdyby jen proti Ištváncům? Naprosto neslýchané. A ty jeho rozkazy ohledně následujícího postupu? Vždyť ani nedávaly smysl. Místo obvyklého pečlivě promyšleného bojového rozkazu, jaký byl pro akce naší legie typický, to vypadalo, jako by byly jednotky vybrané k prvnímu útoku, zvoleny náhodně. Společné snad měly jen to, že žádná nebyla z kapitul vedených lordy veliteli, které si Eidolon oblíbil. Že by tak schválil výsadek bez svých oblíbených válečníků, bylo stejně tak neslýchané, jako muselo být pro mnoho z těchto bratrů urážlivé. Musel jsem něco dělat. Něco se tu dělo a já jsem chtěl své odpovědi. Zatímco většina ten večer oslavovala, já jsem zašel za naším prastarým, Rylanorem, jenž byl stejně tak jako já, jedním z vyšších důstojníků, kteří byli vybráni pro nadcházející útok, jenž se měl odehrát už za několik hodin. Rylanor byl v naší legii už od jejího počátku a byl všem bratrům znám pro svou schopnost odhalit v okamžiku jakoukoliv lež. Nyní jsem se já blázen rozhodl jeho reputaci podrobit zkoušce. Kvůli smrti kapitána Odovokara na Ištvánu Extremis ztratila naše legie nejenom velkého bojovníka, ale i štábního důstojníka, který předával velitelovi rozkazy na povrch. Když jsem tedy Rylanorovi předložil svou žádost na zastoupení Odovokarovy pozice, ocitl jsem se pod pečlivým pohledem tohoto dreadnouta. Stále nevím, jak se mi tento risk povedl, ale Rylanor moji prosbu vyslyšel a převzal moji povinnost vést naše bratry do nadcházejícího boje. Já jsem tak měl možnost zůstat na orbitě, společně s nejvyšším velením mé legie a být svědkem něčeho, co jsem si do té doby ani nedokázal představit. Součástí vojevůdcových plánů bylo vyslat druhou výsadkou vlnu až po dobití paláce. Už od první vlny se však celá flotila přesouvala a hlavně neustále držela plnou bojovou pohotovost. Ištvánci žádnou flotilu neměli a samotný palác ještě dobyt zdaleka nebyl. Jediným vysvětlením tak mohl být přesun na oběžnou dráhu s přípravou na následné bombardování. Rychle jsem spěchal na nižší podlaží do zbrojní paluby, kde se právě připravovala obrovská děla, druhé největší lodi naší legie, Andronie. Ti blázni se chystali k útoku na planetu, na které právě bojovali tisíce Astartes. Na malý okamžik byl celým mým tělem vztek. Bylo velice nepravděpodobné, že by tito lidé nevěděli, na jakéže planetě to vůbec jsou a na koho se vlastně chystají střílet. Když jsem vstoupil na samotnou palubu, uslyšel jsem za sebou kroky zahléného adepta v barvách mechanika. Kapitáne, je snad něco v nepořádku? Ne, jsem tady jen proto, abych se přesvědčil, že všechno proběhne normálně. Mohu vás ubezpečit, pane, že přípravy na bombardování probíhají přesně podle plánu. Bojové hlavice budou vypáleny před výsadkem druhé vlny. Bojové hlavice? Ano, kapitáne. Všechna bombardovací děla jsou nabita bojovými hlavicemi, naplněnými virovými bombami, vybuchující ve vzduchu, jak je uvedeno v našem bojovém rozkazu. Virové bomby, zopakoval Tarvic a ze všech sil se snažil zakrýt zhnusení z toho, co mu adept říkal. Je všechno v pořádku, kapitáne? Zeptal se adept, který si povšiml změny v jeho výrazu. V pořádku, lhal Tarvic a cítil se, jako by se pod ním měla každou chvíli podlomit koléna. Můžete se vrátit ke svým povinnostem. Adept přikývl
a zamířil k jednomu z děl. Virové bomby. Zbraně tak strašlivé, že jen sám vojevůdce a ještě před ním císař mohli schválit jejich použití. Neskrotně bující organismus schopen zničit každý kousek organické hmoty na povrchu planety, a to během pouhé chvíle. Hrdlo se mi sevřelo tak, že jsem jen bolestivě lapal po dechu. Má legie se právě chystala zabít tisíce našich bojovníků a miliardy lidí. Ne, nejenom naše. Na úplné zničení by bylo potřeba mnoho lodí. V ohromujícím návalu hrůzy jsem si uvědomil, že takovýto rozkaz by mohl přijít jen od vojevůdce. U trůnu. Vždyť on se právě chystal zabít celou třetinu svých válečníků. Musel jsem ostatně okamžitě varovat. Vzal jsem tedy jeden z nových letounů typu Thunderhawk a odletěl jsem směrem k chorálovému městu, kde mý bratři spolu se třemi dalšími legiemi statečně bojují, aniž by tušili, že už byli ztraceni. Na povolení ke vzletu od letové kontroly čas nebyl. Stejně bych ho nikdy nedostal. V patách jsem tak ráze měl několik stíhaček, které se mě snažili umlčet. Tak jako já jsem se právě chystal umlčet Vox, jehož spojení s povrchem vojevůdce rušil a ze kterého se ozývaly škodolibé posměšky na moji adresu. Parchanti. Ruku mi však zadržela přijatá zpráva velitele lodi Eisenstein. Chtěl jsem zařvat úlevou, když jsem rozpoznal hlas mého bratra ve zbrani, Nathaniela Gara, který se ještě zotavoval ze zranění, která utrpěl na Ištvánu Extremis. Byla jen otázka času, než by mě mý pronásledovatelé dostihli a zničili. Neměl jsem tedy jinou možnost, než se spolehnout na naše bratrské pouto. Bez dalších průtahů jsem se tedy svému příteli v době své nejvyšší nouze se vším svěřil. O probíhající zradě i o mé současné snaze varovat naše bratry. Ačkoliv mě Nathaniel dobře zná a ví, že nemám ve zvyku přehánět nebo lhát, moje slova by byla pro kohokoliv jen těžce stravitelná a v jeho hlase se tak ozdívala nedůvěra. V čirém zoufalství jsem vykřikl Nathanielovo jméno a znovu na něj ještě jednou apeloval, ale z Eisensteinu se mi odpovědi nedostávalo. Svému příteli jsem to nikterak nezazníval. Bez jakýchkoliv důkazů jsem ho já, blázen, nutil učinit jeho nejtěžší rozhodnutí v životě. Stíhačky už mě dohnaly. Záblesky barev iluminují můj kokpit a každý zásah může být poslední. Vyhráli. Ti, kteří se snažili zradit Astartes. Má snaha postavit se jejich proradnosti byla marná. Za kabinou vytryskly gejzíry ohně. Smířen se svým osudem jsem očekával nevyhnutelnou explozi a smrt. Ta ale nepřicházela. Když najednou palba ustala, úžaslý jsem se chopil ovládání letounu a zápolil jsem s ním ve snaze vyrovnat jeho let. Na taktickém displeji se za mnou zobrazovala jen nově vzniklá směsice elektromagnetického šumu a radioaktivního odpadu. Nathaniel se rozhodl a Eisenstein na jeho rozkaz mé pronásledovatele sestřelil. Chtěl se mi svého přítele obejmout. Hloubka důvěry a čest, kterou mě Nathaniel poctil, byla nezměrná. Řekni mi, Saule, udělal jsem dobře? Protože jestli jsi nemluvil pravdu, odsoužil jsem sám sebe spolu s tebou. Ano, udělal jsi dobře, že jsi mi důvěřoval, příteli. Řekni mi, proč? Tarvit se pokoušel vymyslet si něco pozbudivého, co by svému starému příteli řekl, ale věděl, že se nedalo říci nic, co by zmírnilo šok z této zrady. Pamatuješ, co jsi mi jednou řekl o Teře? Ano, příteli. Řekl jsem ti, že je stará. Dokonce už tehdy. Pověděl jsi mi o tom, co tam císař vybudoval. Celý svět tam, kde předtím nebylo nic, jen barbaři a smrt. Mluvil jsi o jizvách věku sváru, o vypálení celých ledovců a horách srovnaných se zemí. Ano, pamatuj si na to. Císař se ujal té spustlé planety a založil tam impérium. A kvůli tomu bojuji. Abych se postavil temnotě a budoval říši, která bude dědictvím lidské rasy. To je to, co je nyní zrazováno, příteli. Nepřipustím, aby k tomu došlo, Saule. Ani já ne, příteli. Co uděláš teď? Karo se odmlčel. Otázka, co bude dělat poté, co si zvolil stranu, zaměstnávala jeho mysl ze všeho nejvíce. Řeknu Androniu, že jsem tě sestřelil. Záblesk exploze a skutečnost, že jsi v horní atmosféře, by tě měli krýt dostatečně dlouho,
aby ses dostal na povrch. A potom? O tom, co se děje, musí být informovány ostatní legie. Pouze vojevůdce by se odvážil dopustit se takovéto zrady a nepustil by se do podniku takového rozsahu, aniž by získal na svou stranu některé ze svých bratrů primarchů. Rogel, Dorn nebo Magnus by se císaře nikdy nezřekli. A pokud se mi podaří dostat Eisenstein blíž ze soustavy Ištván, můžu je sem přivést. Všechny. Dokážeš to? Vojevůdce brzy přijde na to, o co se pokoušíš. Zbývá mi nějaký čas, než začnou mít podezření. Ale pak po mně půjde celá flotila. Proč musí lidé umírat pokaždé, když se někdo z nás snaží dělat to, co je správné? Protože tak je to s imperiální pravdou. Rozloučili jsme se a popřáli si hodně štěstí. Stály před námi obtížné úkoly. Nathaniel musel rychle přichystat svoji loď k odletu a následně prorazit cestu skrze celou flotilu. Zatímco můj Thunderhawk se mohl každou chvíli rozpadnout vlivem utrpěného poškození. Před několika málo okamžiky jsem byl na prahu smrti, ale teď jsem měl naději, že by se mi mohlo podařit zabránit uskutečnění vojevůdcovy zrady. To právě znamenala imperiální pravda. Znamenala naději pro galaxii. Naději pro lidstvo. Přidal jsem plyn a nasměroval jsem Thunderhawk k Precentorovu paláci, do srdce chorálového města. Thunderhawk sice zbytek letu vydržel, ale přistání už bylo obtížnější. Naštěstí však zbývající síla ukrytá v konstrukci tohoto letounu vydržela i náraz do střechy jednoho z palácových křídel. První, co jsem z chorálového města uviděl, byla velkolepá kamenná orchidej Precentorova paláce. Vzduchem se vinul dým z bitev uvnitř paláce a z náměstí na severní straně jsem doléhl strašlivý křik spolu s pronikavým zápachem čerstvě prolité krve. Najednou jsem zpozoroval oddíl legie císařových dětí, který ke mně směřoval podél střechy. Srdce mi poskočilo, když jsem poznal oddíl Nasikae, kterému velel Lucius. Z jehož meče se po bitvě ještě kouřilo. Lucius, jako vždy, pyšný na své šermířské umění, kterému nikdo z naší legie nemohl konkurovat, a jako vždy slyšel uštěpačnými poznámkami na moji adresu. Byl jsem rád, že jsem na svého přítele narazil. Tarvici, myslel jsem, že už se neukážeš. Žádlíš na to, kolik jsme jich zabili? Lucie, jaká je situace? Palác je náš? A Prál je mrtev. Zabit mou vlastní rukou. Nepochybně cítíš požírače světu. Oni se prostě necítí jako doma, dokud všechno nepáchne krví. Zbytek města je odříznut. Nemůžeme se s nikým spojit. Lucius ukázal rukou směrem ke vzdálenému západnímu okraji města, kde obrovitá postava titána imperiální třídy, Dies Irae, palila po nešťastných Ištváncích, někde dole, mimo jejich zorné pole. I když se zdá, že gardě smrti brzy dojde materiál na zabíjení, musíme se spojit se zbytkem úderných jednotek. Okamžitě. Se syny Hora i s gardou smrti. Vyčleň na to oddíl. Pošli někoho na nějaké vyvýšené místo. Proč? Saulet, co se děje? Chystá se na nás úder. Něco velkého. Virový útok. Ištvánci? Ne. Zradili nás naši vlastní. Vojevůdce? Saulet, co to? Byli jsme sem posláni na smrt, Lucie. Fulgrim vybral ty, kdo nejsou součástí jejich velkého plánu. Saulet, to je šílené. Proč by nám primarcha dělal něco takového? To nevím, ale neudělal by to bez vojevůdcova rozkazu. Tohle je jen první krok v nějakém velkém plánu. Neznám účel toho všeho, ale musíme se pokusit to zastavit. Lucius zavrtěl hlavou a tvář se mu skřivila podrážděnou hořkostí. Ne, primarcha by mě neposlal na smrt. Ne po všech těch bitvách, co jsem pro něj vybojoval. Podívej se, čím jsem se stal. Byl jsem jedním z Fulgrimových vyvolených. Nikdy jsem nezakolísal, nikdy jsem se neptal. Následoval bych Fulgrima až do pekel. Ale já ne, Lucie. A ty jsi můj přítel. Je mi líto, ale na tohle nemáme čas. Musíme varovat ostatní a najít si úkryt. Já dám vědět požíračům světů a ty se spoj se syny Hora a gardou smrti. Nezabíhej do detailů, řekni jen, že dojde k virovému útoku a ať si najdou úkryt, jaký jen mohou. Tarvic pohledl na uklidňující pevnost Precentorova paláce. Pod paláce musí být katakomby nebo nějaké podzemní prostory. Jestli se tam dostaneme, můžeme to přežít. Tohle město čeká záhuba, Lucie. Ale ať se propadnu, jestli zemřu s ním. Seženu jsem nahoru voxového důstojníka, slíbil Lucius. A v jeho hlase byl chladný hněv. Dobře, nemáme moc času, Lucie. Ty bomby budou svrženy každou chvíli. Tohle je vzpoura, řekl Lucius.
Ano, to je. I pod svými rituálními jizvami byl Lucius stále ten dokonalý voják, jako vždy, který měl v sobě zvláštní kouzlo. Svojí sebedůvěrou dokázal nakazit všechny kolem a Tarvic věděl, že se na něj může spolehnout. Lucius přikývl a řekl: běž najít kapitána Erlena, já dám vědět ostatním legím a najdu si se svými bojovníky úkryt. Potom si ještě promluvíme. Do té doby s Bohem, řekl Tarvic. Pohlédl jsem na dopolední oblohu. Stávala se mračna. Každou chvíli mohly ty mraky proříznout padající virové bomby. Budou padat po celém Ištvánu 3 a zemřou zde miliardy lidí a tisíce našich bratrů. Času už je příliš málo. Nelze zachránit všechny. Na severní náměstí byl opravdu děsivý pohled. Krve tam bylo po kotníky a bylo poseté tisíci a tisíci těl. Většina z nich byla rozervaná dávkami z boltů, ale mnohá byla zasažena chainswordy nebo jinak roztrhána na kusy. Spěchal jsem k provizorní základně, kde mi kývl na pozdrav nějaký syn Angrona v bílé zakrvácené zbroji se zjizvenou tváří. Zbroj toho válečníka byla tak zbrocená krví, že mě na okamžik napadla otázka, proč se rovnou nenatřel na červeno. Když jsem se ho ptal na kapitána Erlena, válečník neplýtval dechem na slova a nasměroval mě k bojovníkovi složkyvě popáleným obličem. Jehož cekera byla tak obalená za schlou krví, že připomínala spíše kyjí. Požírači světů sice nikdy neměli v oblibě jen tak ustupovat, ale moje přibarvená zpráva o biologické zbrani, kterou ištvánci už odpálili, nakonec stačila na jejich přesvědčení. Jediný možný úkryt v dosahu naší pozice byl v jednom ze sítě zákopů plný bunkrů, jenž zbudovali ištvánci. Nebyla to jistota, ale byla to naše jediná šance na přežití. Když jsme se brodili přes vrstvy těl do potenciálního bezpečí, pohlédl jsem na stahující se mračna a srdce se mi sevřelo. Na město padaly první planoucí záblesky. Na poslední chvíli se naše skupina stačila do bunkru schovat. Mnozí ale to štěstí neměli. Legie požíračů světů, která byla od možného úkrytu nejdále, tak schytala to nejhorší z první vlny bombardování. Pro jakýkoliv nedostatečně chráněný biologický život nebylo na povrchu šance. Lidé umírali po milionech. A virus rychle přeskakoval na další a další oběť. Zbrojím Astartes rozežíral virus klouby zbroje a místa poškozená bojem. Naši bratři na povrchu po tisících pomalu umírali v neskutečných bolestech. Zvuk dřevu, který se rozléhal po celé planetě, byl naprosto šokující. Ale nejhorší na tom všem byl fakt, že to byli naši vlastní, kdo byl této zkázy strůjcem. Skoro v naprosté tmě, namačkáni na sebe, jsme se k nelibosti všech krčili uvnitř jako krysy a poslouchali doznívající nářek milionů duší. Když jsme se od gardy smrti přes Vox dozvěděli, že virus začal odumírat, kapitán Erlen se chtěl za chvíli na to vrhnout ven, ale to by byla osudová chyba. Následovala totiž ještě jedna fáze tohoto bombardování. Ohnivá fáze. Stačila jen jedna rána z energetického děla horovy vlajkové lodi, která prořízla pruce hořlavé jedovaté výpary. Všechen kyslík jakoby byl rázem vysát z atmosféry. V jediné sekundě jakoby vzplál i sám vzduch a požár se šířil krajinou celé planety jako skočící vír ohně a hluku. Chvíli jsme ještě počkali, než jsme se konečně odvážili vylézt ven. Sledoval jsem, jak se na tváři Erlena rozhostil výraz naprostého ohromení, když se rozhlížel na rozsah spouště způsobenou ohnivou smrští, kterou skoro nic nepřežilo. Těla, kámen i kov v nepředstavitelných teplotách se sklovatily nebo se zcela roztekly. Z chorálového města, tak jak jsme ho znali, nezůstalo vůbec nic. Každý kousek živé tkáně byl pryč, rozložený na atomy žárem plamenů. Jen několik zčernaných a pobořených budov zůstalo. Celý Ištván 3 teď připomínal výjev z pekla. Proč? Bylo vše, na co se kapitán Erlen zmohl. To nevíme, řekl Tarvic a přál si, aby mu mohl prozradit víc. To nebyli Ištvánci, že? Tarvic chtěl zalhat, ale věděl, že by ho požírač světů okamžitě prokoukl. Ne,
Nebyli. Byli jsme zrazeni? Tarvis přikývl. Proč? Opakoval Erlen. Nemám pro tebe žádnou odpověď, bratře. Ale jestli doufali, že nás všechny zabijí jednou ranou, tak se jim to nepovedlo. V tu chvíli se přes praskot hořících budov a padajícího zdiva ozval jakýsi nový zvuk. Podíval jsem se vzhůru právě včas, když se zjevil roj stíhaček Erlenovy legie. Erlenovu rotu začaly okamžitě zasypávat výstřely, na což začaly odpovídat těžké zbraně posebních družstev. Mezi houfem stíhaček, který tvořil snad celý arzenál legie požíračů světů, se objevil vedoucí letoun, který pár metrů nad zemí vysunul útočnou rampu. Erlen se ke mně okamžitě otočil, aby mě odtamtud dostal pryč, zatímco se na letoun snesla obrovská smršť palby, kterou by nemohl žádný Astartes přežít. Erlen dobře věděl, že v tom letounu se žádný Astartes neskrýval. Tohle není váš boj, my jste odsud! Překřikoval Erlen střelbu. Císařovi děti nikdy neutíkají! Odpověděl jsem. A už jsem vytahoval meč. Z toho tady ano! S dřevem připomínající lovící šelmu vyskočil z letounu primarcha Angron a se zadůněním dopadl do zničeného města. Byl obrovský a děsivý jako netvor z legend. Jeho šeredná tvář byla skřivena nenávistí a jeho obří sekery byly otlučené a zašlé už desítkami let zabíjení. Jakmile primarcha dopadl na zem, začali i z ostatních letounů seskakovat požírači světů a v doprovodu válečného řevu si začali prosekávat cestu přes své vlastní bratry. Říká se, že my Astartes neznáme strach. Toto tvrzení však není zcela přesné. Už jsem čelil smrštím palby, obludným cizákům a dokonce jsem zahlédl i šílené predátory z Varpu, ale když na nás zautočil primarcha, jenž se řítil ruinami jako běs nepříčetným řevem a půlil své syny vedví mohutnými sekerami, dal jsem na rodu kapitána a prchal jsem. Erlen tváří tvář svému primarchovi zavalil k útoku a zástupy požíračů světů se vrhly do hotových jatek. Nevím, jestli to byl akt prostého bláznoství nebo odvahy. Možná, že šlo o obojí, ale kapitán Erlen si svůj způsob smrti zvolil po svém. Když jsem se ve spěchu otočil, viděl jsem sobě zaklesnuté tisíce bojovníků, kde se uprostřed toho hurikánu krve nacházel sám Angron. Nedaleko od něj se svalil k zemi Erlen. Vrhl mým směrem rychlý pohled a já jsem to vzal jako rozloučení. Převelil se na záda a vyskočil zpět na nohy. V jeho zakrváceném obličeji jsem rozpoznal jen jeho oči, když se na něj v zápětí sesypal houf jeho bratrů, kteří se do něj pustili, jako kdyby porcovali maso. Všude kolem mě se odehrával hotový masakr. Přes křížovou palbu, do které jsem se dostal, dál přes ruiny města, hnal jsem se k pozůstatkům Precentorova paláce, zatímco se za mnou stále ozýval ten strašlivý hřev Angrona. Jak jsem tak tím masakrem běžel, směrem ke svým milovaným bratrům, přísahal jsem, že jestli je mi souzeno setkat se na tomto pustém světě se svým osudem, postavím se mu po boku svých spolubratrů a i ve smrti se budu spírat nenávisti, kterou mezi nás vůdce zasal. Když jsem dorazil do paláce, stále jsem nemohl ze své mysli dostat ten živoucí běs, jak jsem byl svědkem v přítomnosti primarchy Angrona. I přes neustálé rušení naší komunikace jsem se přeci jen dokázal spojit skrze Vox Luciem. Zrovna když jsem uviděl přistávat letouny barev naší legie, Lord Velitel Eidolon nás chtěl poctit svojí přítomností. Bylo jasné, že na nás za chvíli jeho muži zaútočí společně s Angronem, kterého se snažili v ulicích města marně zadržet roztroušené oddíly lojalistů. Když jsem dorazil k paláci, dal jsem okamžitě povel zabarikádovat ústřední dom, stejně tak jako opevnit hlavní kopuly a sousední křižovatky. Lucius jako hrdina předchozí bitvy sice na skutečnost, že jsem opět převzal velení já, nevedle vrčel, ale na tohle teď nebyl čas. Museli jsme začít připravovat obranu, a to i přesto, že jsme mohli přesné počty přeživších jenom odhadovat. Možná, že i 2/3 mohli nakonec bombardování přežít. 2/3 zhruba ze 100 000 Astartes, kteří se první vlny zúčastnili. Možná, ale také mnohem méně. Na tom však nezáleželo. Proti vojevůdcově zradě se zde budeme bránit se vším, co máme. V ruinách tohoto města. V ulicích. V budovách. V tomto pekle, které se z chorálového města stalo.
Obloha byla ocelově šedé barvy. Závoj mraků, který byl důsledkem katastrofické změny klimatu, k níž došlo náhým vyhubením téměř veškerého života na povrchu planety. Na Ištvánu 3 už teď neexistoval den nebo noc. Na druhou stranu tato bouře také způsobovala rušení všech skenerů a vojevůdce si tak nemohl dovolit poslat titány do městské zástavby, zcela slepé proti našim dobře připraveným pozicím. Zatímco vojevůdce velel z orbitu a Mortarion zaměstnával naše pozice na západě, Angron a Eidolon se přeskupovali k dalšímu útoku. Museli si to s námi vyřídit napřímo. A zanedlouho podniknou další výpad. Určitě zaútočí každý z jedné strany. Minulý útok Eidolona, který trval 3 dny v kuse, by dokázal méně zkušeného velitele udolat. Mně ale ne. 3 dny nepřetržitého útoku z kolika vlastně? Jak dlouho už kolem sebe mám tuhle noční můru? Kapitán Garviel Loken, který se svojí legií dokázal probít od Sirenholdu až k domu paláce, už nepočítat přestal. Byl jsem rád, že jsem tu měl další známou tvář. Od planety smrti, kde jsme spolu bojovali proti megarachnickým cizákům, společně s jeho dobrým kamarádem kapitánem Torgadonem, sice uplynul jen krátký čas, ale za tu dobu se to v našich životech tolik změnilo. Garviel Loken, kapitán 10. roty a bývalý člen Mornivalu. Skupiny vyvolených, ke kterým měl Horus nejblíže, ale pro mě byl Garviel především výborný velitel, který mi spolu s Torgadonem pomáhal svalením naší obrany. Tak jako ostatní, i on se pro svého primarchu stal nepohodlným. A nyní tu s námi se všemi sdílel stejný osud. S Garvielovou legií, která si poničila své legijní symboly a zase si začala říkat vlci Luny, se teď v pozůstacích kdysi majestátního paláce až k Sirenholdu nacházely všechny vojenské síly, které byly císaři stále lojální. Nebyl žádný pochyb o tom, že útoky našich nepřátel nepřestanou. A do hodiny zaútočí znovu. Jak dlouho už se bráníme? 2 měsíce? 3? Dochází nám zásoby a střelivo. Brzy nám začnou docházet i Astartes. Skoro 20 tisíc našich bratrů už padlo. A možná dvojnásobek toho zrádců. Z již padlých těl bereme po každé vlně útoku jakékoliv zásoby, na které narazíme. Munici, zásoby pro apatikáře, těžké zbraně nebo vozidla. Cokoliv, co nám v tomhle pekle může pomoct. To, že své bitvy zatím vyhráváme, nám nebude na konci nic platné, pokud rychle nepřijde pomoc tedy. Jak dlouho si myslíš, že se ještě dokážeme udržet? Zeptal se Garviel. Zůstaneme, dokud nebude po všem. Sám si říkal, že s každou sekundou našeho přežití roste šance, že se o tomhle císař dozví a pošle ostatní legie, aby Hora přivlekli před soud. Jestli to Gara zvládne, tak je už může být mrtvý nebo ztracen ve varpu. Snad, ale já musím doufat, že prorazil. Takže je naším úkolem udržet se tak dlouho, jak jen to bude možné. To mi právě dělá starosti. Tohle všechno nejspíš začalo tím, že se Angron vymkl kontrole, ale vojevůdce mohl prostě stáhnout své legie zpět a rozbombardovat tohle město na prach. O nějaké vojáky by přišel, ale stejně. Tahle planeta měla být už dávno mrtvá. Tarvit se pousmál. 4 primarchové, Garvieli. To je odpověď. 4 válečníci, kteří nemají ve zvyku ustupovat. Kdo by byl ten první, který se vrátí? Angron? Mortarion? Jestli císařovi děti vede Eidolon, určitě se bude chtít předvést před ostatními primarchy. A ještě jsem nezažil, že by Horus dal najevo slabost. Rozhodně ne v situaci, kde by to jeho bratři primarchové mohli vidět. Ne, souhlasil Garviel. Vojevůdce neustupuje z bitvy, kterou jednou začal. Pak nás budou muset všechny pobít. Ano, to budou muset, přisvědčil Garviel ponuře. Rozhovor nám náhle utnula zpráva přes Vox. Venku začaly znít bojové písně požíračů světu. Začaly se šikovat. Už brzy přijdou. Stál jsem své lidi z kopule chrámové galerie, aby posílili východní barikády, odkud jsme očekávali útok Angrona, kterému budou za chvíli čelit vlci Luny v čele s Garvielem.
Dále bylo potřeba posílit sever a taky západ, kde se bránila garda smrti nepřetržité palby z děl mezi sítí bunkrů a zákopů. A to už od příletu jejich vlastního primarchy. To bylo vlastně naposled, co jsme od nich dostali nějakou zprávu. Z neustálého hluku odehrávající se bitvy se však dalo soudit, že se garda smrti ještě stále drží. Skrze dom, nebo spíš jeho trosky, se tyčila kaple, která sousedila s palácovým komplexem. Družstvo s těžkými zbraněmi by na jejím vrcholu dokázalo nadělat obrovskou paseku. Zabezpečit tuhle kapli a její okolí jsem dal za úkol Luciovi, s většinou přeživších lojalistů z naší legie. Garviel bránil se svými muži východ a já potřeboval někoho, komu jsem mohl věřit. Ačkoliv mě znepokojovala Luciova podrážděnost. Zbytek naší legie jsem si vyčlenil k úderním jednotkám pod mé přímé velení a taky k pokrytí ostatních barikád z požírači světu, kterých po útoku Angrona už moc nezbývalo. I tak se v té kapli nacházelo zhruba 2000 Astartes, kteří bránili jediný přímý vstup do paláce. Lucius tak stál v přední linii naší obrany a dostal šanci opět předvést své dovednosti a zajistit si tolik chtěnou slávu. Když zráci z legie císařových dětí pod vedením lorda velitele Eidolona zaútočili na kapli i s pomocí tanků, Lucius mě nesklamal. Byl dobrý velitel a znal taktiky naší legie více než dobře. Nejdříve přesunou na místo tanky typu Predator pro palebnou podporu. Pak použijí Land Raidery na transport pěchoty pro střední a krátkou vzdálenost. Ti, kdož nyní proti nám útočili, byli výkvětem naší legie. Kdysi to byli naši bratři. Teď už ale ne. Eidolon nás stále ještě podceňoval. Lucius a já jsme však stejnou chybu neudělali. Protitanková družstva spustila palbu a začala vyřazovat obrněná vozidla. Zatímco se ze zálohy vlaštěkala palba mé skupiny z paláce, která protivníka překvapila a začala je lákat dovnitř. Lucius se svými muži střetl tváří tvář v nepříteli a tanec války započal. I přes počáteční převahu našich nepřátel jsme je sevřeli ze dvou směrů a když se jejich tankům nedařilo účinně ničit naše těžké zbraně, nápor jejich útoku začal kolísat a boj se začal vyrovnávat. V tu chvíli jsem zavolal mé skupině k protiútoku, abychom s trochou štěstí rozhodli tento vyrovnaný boj a zahnali jsme Eidolona a jeho muže k ústupu. Naštěstí se tak povedlo. Po odraženém útoku jsem Lucia zastil s přilbou jednoho z vyšších důstojníků, člena Fulgrimových vyvolených, kaplana Charmosiana, kterého při bitevní vřavě Lucius hravě porazil. Jindy bych ho za takové barbarství pokáral. Nyní, uprostřed této zrady a smrti, se mi takovéto starosti jevily jako malicharné. Viděl jsem, jak si ho zabil. Byla to slušná akce. Slušná? Bylo to víc než slušné. Bylo to umění. Ty jsi nikdy nebyl moc na obratnost, Saule. Takže mě nepřekvapuje, že to neumíš ocenit. Lucius se sice při hovoru usmíval, ale zřetelný náznak podrážděnosti a lesk raněné píchy Tarvicovi neunikl. Nebyl na to hezký pohled. Tarvic raději změnil téma. Nějaký další pohyb? Ne, Eidolon se nevrátí dřív, než se znovu přeskupí. Hlídej dál, pokud bychom si přestali dávat pozor, Eidolon by nás mohl překvapit nepřipravené. Tudy neprorazí. Ne, když jsem tu já. Ani nemusí. Tarvic se chtěl ujistit, že Lucius chápe povahu jejich situace. Pokaždé, když zaútočí, ztratíme další bojovníky. Pokud bude vyrážet rychle a pak se stáhne brzy, náš počet klesne tak, že se nebudeme moci bránit na všech místech zároveň. Ten přepad ze zálohy z chrámu ostal víc, než by se mu líbilo, ale i tak dostal příliš mnoho z nás. Ale viděli jsme ho utíkat. Ano, ale bylo to těsné. Raději pošlu jednotku, aby pomohla hlídkovat. Tak ty mi nedůvěřuješ, když teď hlídkuji, je to tak? Jed v jeho hlase, Tarvice zaskočil. Ne, tak to rozhodně není. Jde mi jen o to zajistit, abys tu měl dost bojovníků k odrážení dalšího útoku. Tak či tak, já se musím věnovat obraně na západě. No ano, jen sidi a věnuj se pořádnému boji. Vždyť jsi hrdina. My to vyhrajeme, řekl Tarvic a položil šermíři ruku na rameno. Ano, vyhrajeme. Tak nebo onak.
Nenechával jsem tam noci a sklidnou myslí sám. Viděl jsem, jak ho zžírá jeho nedoceněnost a rostoucí odpor vůči mně. Ale na západě se garda smrti mohla nyní držet už jenom silou vůle. Jen teda ví, kolik mohlo ještě synů Mortariona a Angrona žít. Po nějaké době jsem se setkal s Garvielem a jeho muži, kterým se podařilo rozptýlit Angronův útok a následně ho porazit. Stejně tak jako já, i on dobře věděl, že naši nepřátelé nepotřebují prorazit naši obranu, jen na ní neustále dorážet, dokud nikdo nezbude. Počty v této válce byly jasné, a to jsme se až doteď nemuseli obávat síly vojevůcovy legie, synů Hora, kteří se do bojů zatím zapojovali jen sporadicky. To se však nyní bohužel změnilo. Kapitáni Ezekiel Abaddon a Horus Aximand měli dle zachycené zprávy Luciova komunikačního specialisty přistát v nedaleké bazilice Makaran, aby svou legii vedli a přivedli na nás sílu hněvu vojevůdce. Když jsem s tou zprávou za Garvielem přišel, bylo mi jasné, co bude chtít dělat. Ke Garvielovi se ihned připojil i kapitán druhé roty Taryk Torgadon, též bývalý člen Mornivalu, který si chtěl taky se svými dvěma bratry srovnat účet. Rozloučili jsme se a sledovali, jak dva vlci luny jdou skoro na jistou smrt. Je několika hodinový klid, který se jiným liním bohužel nedostával, náhle přerušili výkřiky a zvuky střelby z východu. Když jsem dorazil, kolem šlehaly plameny od terminátorů, kteří čistili centrální dom ohněm a všude kolem doléhaly zvuky surových šarvátek. Jak se mohl nepřítel dostat dovnitř? Na to jsem se ptal člena Luciovy jednotky, Solatena. Jeho odpověď mě samozřejmě nikterek nepotěšila. Přišli přes sektor, který měl Lucius bránit. Bez varování, bez výstřelu, se Eidolonovy jednotky dostali až do paláce. Tento překvapivý útok jsme tady a teď už nemohli odrazit. Zavolil jsem proto kůl stopu do vnitřních domů a do chrámu. Já jsem však měl jiné plány. Lucius byl nezvěstný. I když jsem nevěřil, že by takovýto šermíř mohl být mrtev, uprostřed těhle jatek mohlo být možné cokoliv. Stejně jsem se tam pro něj musel vrátit. Probít se skrze příchozí vlnu nepřátel a najít ho. I kdyby jen jeho mrtvolu. Opatrně jsem se pohyboval ruinami východního křída paláce. Občas jsem měl v provizorních úkrytech možnosti prohlédnout značení legionářů císařových dětí. A mnoho z nich jsem znal jménem. Teď už to však mý bratři nebyli. Už by mě nečekalo kamarádské přijetí. Jak jsem pokračoval dál, začal jsem více pozorovat směry jejich postupu do vnitřku paláce. Jako už tolikrát vedl Eidolon své muže tak, že jejich útok tvořil hrot kopí, které ačkoliv bylo účinné, bylo velice náchylné na přepad ze stran. Dejte mi 100 Astartes a já strestám tu vaši nedutost, pomyslel jsem si. A pak mi to docvaklo. Já ale mám 100 Astartes. Pravda, teď byli uprostřed bitvy, ale jestli se nějaké mužstvo umělo spořádaně stáhnout a přidat se k spřáteleným silám uprostřed přestřelky, byly to právě císařovi děti. Přes vok jsem tedy kontaktoval Solatena, aby nechal čelit vlky luny hlavnímu náporu a vzal tolik válečníků, kolik jen může a přesunul je k mé předsunuté pozici, odkud bychom pak napadli nepřítele. Cesta protkaná ruinami a kouřem by menší jednotce mohla poskytnout dostatečný kryt. Alespoň jsem v to doufal. Když jsem se Solatanem ukončil spojení, ozval se hlas, který patřil Luciovi, stojícímu uprostřed domu. Když jsem vešel dovnitř, všiml jsem si, že je plná mrtvol našich lojálních bratrů. Nikdo z nich však nepadl vlivem střelné rány. Byli podřezáni, nebo jen prostě rozsekáni na kusy. V mé mysli začalo klíčit strašlivé tušení a vztek. Když jsem ho konfrontoval, nezapíral svůj čin, ani vůči němu neměl výčitky svědomí. Nedělal jsem si o výsledku našeho souboje žádné iluze. Lucius byl mistr šermíř naší legie, možná i všech lidí. Nedokázal bych ho zabít. Ale možná ho dokážu zdržet dostatečně dlouho, než sem dorazí Solaten s posilou. Proč, Lucie? Jak se mi můžeš takhle ptát, Saule? Jsem tady jenom kvůli své nešťastné známosti s tebou. Já vím, co ti Lord Velitel a Fabius nabídli. Jak jsi mohl odmítnout takovou příležitost? Byla to ohavnost, Lucie.
zasahovat do genových štěpů. Jak si jen můžeš myslet, že by císař něco takového toleroval? Císař? Víš jistě, že by s tím nesouhlasil. Uvědom si, co udělal, aby stvořil primarchy. Copak i my nejsme výsledkem genetické manipulace? Experimenty, které provádí Fabius, jsou jen dalším logickým krokem v evolučním procesu. Jsme nadřazená rasa a musíme svou nadřazenost upevnit nad všemi nižšími bytostmi, které nám stojí v cestě. I když jsou to tvoji spolubojovníci? Zeptal se Tarvic a ukázal svým mečem na těla po obvodu domu. I tak? Hodlám se vrátit ke své legii. A oni se mi v tom pokusili zabránit. Mě zabiješ také? Po všech těch letech, co jsme spolu bojovali, bok po boku. Nesnaž se dovolávat hezkých vzpomínek, Saule. Jsem lepší než ty a mám v úmyslu dokázat ve službách legie velké věci. Ani ty a ani nějaký pošetilý pocit nemístné lojality mi v tom nezabrání. Zaujali jsme bojové postoje. Už si nebylo co říct. Vytáhl jsem svůj bojový nůž, protože proti Luciovi jsem potřeboval tolik šeplí, kolik jsem jich jen mohl mít. A vrhl jsem se bez varování proti němu. I přes moji veškerou snahu, souboj probíhal dle očekávání násobou. Lucius mé pohyby předvídal a celou dobu si se mnou prakticky jen hrál. Netrvalo dlouho a zasadil mi první zásah. Energetické ostří jeho meče se mi zapadlo do boku. Po zbroj mi stékala krev a zatímco jsem si těskl ránu rukou a lapal bolestí podechu, moje zbroj uvolnila stimulanty, které bolest tlumily. Sezbíral jsem své síly a znovu jsme se do sebe pustili. Vkládal jsem do boje veškerou svou odvahu, sílu i dovednost. Mé zranění však náš souboj činil ještě více jednoznačný. Lucius snadno odvrátil jakýkoliv výpad proti němu a při každé příležitosti mě zraňoval. Dost na to, abych krvácel a cítil bolest, ale ne dost, abych umřel. Bojoval jsem už z posledních sil a celý souboj už přecházel do svého finále. Brzo tahle zábava Lucia unaví a dorazí mě. Ale možná, že jsem ho tu už držel dostatečně dlouho. Vzpomněl jsem si na slova Garviela, když tenkrát k překvapení nás všech vyhrál v tréninkové kleci nad Luciem. Pochop svého protivníka a udělej cokoliv, co je třeba, aby ho přemohl. Když tedy Lucius vyrazil dopředu, aby rozhodl toto klání, já svůj meč upustil a rovnou jsem po něm skočil. Lucius, zaskočený mým sebevraženým jednáním, mi dal možnost ho udeřit pěstí do obličeje a následně ho tak povalit na zem. Znovu mě ovládla zlost. Nejenom z pomsty za naše bratry, které ještě před chvíli pobyl jako zvířata, ale za všechny, které jsme za ty měsíce ztratili. A i kvůli jeho zradě ještě ztratíme. Nemohl jsem si dovolit dát mu byť jen vteřinu na zpamatování, a tak jsem mu zasazoval jednu ránu za druhou, do které jsem vložil všechnu svoji nenávist a hněv. Obyčejného člověka už bych zabil 10krát, ale Lucius byl Astartes. Najednou se za námi objevili válečníci císařových dětí a v jejich čele Solaten. Zvládl to. Uvolnil jsem Lucia ze svého sevření a odkutál jsem se od něho pryč. Lucius v okamžiku vyskočil na nohy a odpotácel se ke své zbrani. To už jsem ale vydal rozkaz, aby Solaten se svými muži rozstřílel Lucia na kaši. Zrádce se dal na útěk, ale ani on nebyl dostatečně rychlý, aby se vyhnul salvě z boldrů. Ve spršce střel, které trhaly jeho brdní na kusy, se mu i přesto podařilo uniknout jednou z děr v domu, pryč do bezpečí. Vydal jsem se i hned za ním, ale ve venkovní části palácového komplexu, plného obrovských kráterů a trosek, kde se navíc tvořil obrovský příkrov kouře, jsme ho ztratili. Pěstí jsem udeřil do zdi, zdrcen zjištěním, že nám unikl. Nebyl však čas po něm dále pátrat. Spousta našich bratrů potřebovala nyní pomoc. Museli jsme okamžitě provést odvetný úder a naše pozice pro něj skýtala perfektní příležitost. Okamžitě jsme proto vyrazili vpřed. Naše jednotka udělala do Eidolonových jednotek pořádně hluboký zásek. Co začalo jako útok, který nás měl úplně rozehnat, se pomalu začínalo měnit v porážku zrádců. Celým palácem se dunivě rozléhala střelba, jak naše síly lojalistů pálily po všem, co se hnulo. Podařilo se nám probít skrz příchozí vlnu a obklopit tak jejich útočné jednotky. V zápětí na to jsme spustili protiútoky z druhé strany a Eidolonovi vojáci začali kolísat. V dáli se už ale blížila vojevůcova legie, Synové hora.
Avšak pohled na bratry, kterým chyběly končetiny nebo s obrovskými otevřenými ránami, jak se i přesto zoufale snaží bojovat dál proti zrádcům, kteří tohle všechno způsobili, mě ale naplňoval odhodlání. Nikdy v životě jsem necítil větší píchu než teď, kdy jsem měl možnost vést do boje tyto statečné válečníky. I proti přesile, s horšími příděly zásob a neustálou únavou, my bojovat nepřestaneme. Neboť náš důvod, proč v tomto boji pokračovat, je nezměrně vyšší než našich nepřátel. Když jsem uprostřed bitevní vřavy spatřil Eidolona, jak drtí obránce mocnými údery svého kladiva, začal jsem se k němu probojovávat. Tělo mě ještě bolelo po souboji s Luciem a z nespočtu dalších bitev za poslední měsíce, ale teď už nemělo smysl volat apatikáře. Mé rány už nebudou mít čas se zahojit. Tímhle bojem to skončí, ale bude to po čertech dobrý boj. Už se měl Lorda Velitel skoro na dosah, když zráci začali ve spořádaných řadách ustupovat. Nejradši bych v ten moment zařval zklamáním, ale tak hloupý, abych se vrhl bez hlavy za nepřítelem, jsem přeci jen nebyl. S únavou opřel jsem se o zeď s myšlenkou, že jsme navzdory veškeré pravděpodobnosti tento souboj vyhráli. Vox však znovu zapsučel, když jsem si tento malý zázrak zrovna vychutnával. A z něj se ozval seržant Garviel Viroty, Nerovipus. Synové Hora nebyli jediný, kdo na nás tu chvíli pochodoval. V obloze zahalené dýmem jsem rozpoznal kráčejícího obra. Titán třídy Imperátor, Dies Irae, který postup vojevůdcovi legie podporoval. Milosrdná Tero. Tomu už jsme teď nemohli nikterak ublížit. Nemělo smysl se vůbec snažit, ale třeba jsme sebou ještě mohli vzít spoustu nepřátelských Astartes. Z posledních zbytků mých sil jsem zorganizoval naši poslední obranu. Na okraji prostranství před Precentorovým palácem se přesunovaly obrněné transporty typu Rhino a Landraider. Synové Hora, požírači světů a císařovi děti pak vytvořili palebné pole, kterým nás zcela obklíčili. Titán už brzy bude na dostřel, a pak nás jeho děsivá výzbroj rozstřílí na kusy. Když jsem odhadoval velikost vojska, které se k nám blížilo, věděl jsem, že tento útok už nepřežijeme. Hra skončila. Plazmový paprsek Titána byl jako sluneční prst. Prorážel zdi chrámu pěvkyní války a jako tekutý oheň se zavrtával hluboko do země. Se smrtelným vzdechem umírajícího města se jedna zeď zhroutila a vzduchem s houstým prachem a ohněm létaly úlomky zeleného kamene ostré jako nože. Astarté se tavili v žáru paprsku nebo umírali pod hromadami kamení, které je zasypali. Dopadl jsem na kolena na točité schodiště, které stoupalo k horní části chrámu. Zoufale jsem se snažil dostat se nahoru, zatímco jsem myslel na poslední z řad royalistů, kteří byli právě teď zabíjeni, když kolem mě vzduchem prolétlo tělo jednoho z posledních vlků Luny. Jedinou šancí bylo opustit chrámovou loď a dostat se nahoru na galerii. Zařval jsem rozkaz a jen doufal, že mě někdo v tom ohlušujícím dunění uslyší. Když jsem se konečně dostal na galerii lemující obvod chrámu, zjistil jsem, že už je skoro přeplněná Astartes. Barvy jejich legií se pod nánosy krve a sazí nedaly rozeznat. Ale stejně už to nemělo žádný smysl. Byli jsme to všichni bratři, kteří bojovali za stejnou věc. Bylo jen otázkou času, než nás Titán zaměří. A všichni jsme to zde věděli. Ve chvilce klidu jsem se podíval na hromady mrtvých pod námi. Byli to nejlepší vojáci galaxie, ochránci lidské rasy a císařovi vyvolení. Jejich životy naplněné službou a sebeobětováním byly ukončené odpornou zradou. A já jsem ještě nikdy necítil takovou bezmoc. Už kvůli ním jsem se nemohl svému osudu jen tak odevzdat. Věděl jsem, že zráci čekají jen na to, až Titán rozbije zdi natolik, aby jednotky mohly vtrhnout dovnitř a zabíjet nás dedliposti. Tohle už neměla být bitva, ale ukázka vojevůdcovi nadřazenosti. Vydal jsem rozkaz shromážit všechny muže na ještě jeden poslední vzdor, zatímco palba Titána demolovala náměstí před chrámem a trhla v ohnivých explozích naše bratry na kusy. Do chrámu se opřel pekelný žár a galerii se prohnala vichřice. To je to nejlepší, co máte! Všechny nás nikdy nezabijete!
Mí válečníci na mě hleděli s divokým svitem v očích. Má slova sice zněla prázdně i mně samotnému, ale viděl jsem, že zapůsobili a na tvářích mých bratrů se objevil úsměv. Měl jsem vůči nim ještě jednu povinnost a tou bylo zajistit, aby jejich poslední okamžiky něco znamenaly. Plazmové dělo Titána rozervalo ještě jednou vzduch a galerii zachvátil ohnivý žár, který mě srazil na podlahu. Kolem mě padali zmožnění popálení válečníci. Převalil jsem se na záda a vzhledl nahoru. Paprsek prorazil střechu a celá třetina chrámu se zhroutila. Zvenčí se ze všech stran začal ozývat válečný pokřik nepřátel. Za chvíli to začne. Pohlédl jsem na mé bratry, kteří se tísnili v malém prostoru, který byl vším, co z chrámu pěvkyně války zbylo. Připadalo nám, že na poslední útok zrádců čekáme už celou věčnost, ale ve skutečnosti to nemohlo být více jak 30 minut. Seržant Nerovipus stál jako jeden z posledních přeživších své legie po mém boku. Od Garviela ani Tarika jsme stále neměli žádné zprávy. Nero však stále doufal v jejich úspěch. A já mu ten jeho sen ponechal. V troskách chorálového města stálo nehybně 10 000 zrádců. Požírači světů společně s císařovými dětmi prospěvovali válečnou píseň. A synové Hora a Garda smrti čekali v dlouhých palebných řadách. Obří titán přestal pálit a teď pochodoval nad Sirenholdem jako gigantická bronzová pevnost. Chtějí se ujistit, že jsme poraženi, aby do našich mrtvol mohli zabrnout vlajku. Ano. Přikývl Vipus. Ale my jim ještě ukážeme, jak umíme bojovat, že? To rozhodně. Přesně to uděláme. A i když zahyneme, Karel poví legiím, k čemu to došlo. Císař sem pošle armádu. Větší než velké křížové taže nikdy vidělo. Vipus se podíval na vojevůdcovu armádu a řekl. Bude muset. Boj byl tvrdý, ale v našich srdcích hořela odvaha, kterou se zrádcům nepodařilo uhasit. Bojovali jsme jako lvy a za každý metr jsme ji nutili tvrdě zaplatit. Zrádci však najednou zavleli na ústup a zanedlouho se po nich slehla zem. Věděl jsem, co bude následovat. V troskách chrámu se nyní nacházela pouhá stovka lojalistů. Nikdo jiný ten slavný poslední boj nepřežil. Vlci Luny, císařovi děti a dokonce i několik ztraceně vyhlížejících požíračů světů. Nikdo z gardy smrti však už mezi námi nebyl. Možná, že útok jejich primarchy na zákopy, nikdo z nich ještě přežil. Tohle byl konec. Všichni jsme to věděli, ale nikdo to nevyslovil nahlas. Všechny přítomné jsem tady už znal jmény. Předtím to pro mě byly jen špinavé tváře, které jsem vídal v nekonečných dnech a nocích boje. Ale teď to byli moji skuteční bratři. Muži, s nimiž umřít, pro mě bude čest. Dali jsme jim pořádně zobrat, kapitáne. Bylo to k ničemu? Tarvit se na chvíli zamyslel. Ano. Pořádně jsme s nimi zatočili. Tohle si budou pamatovat. Na severu města vykvétaly květy explozí. Temnými mraky nad našimi hlavami svištěly meteory a vypalovaly do nich díry, skrze něž bylo vidět jasně zářící hvězdy. Hvězdy, které slížely dolů na chorálové město, aby byly svědky jeho definitivní zkázy. Na precentorův palác dopadla bomba a změnila to málo, co ještě zbylo z jeho obří kamenné květiny v plameny a úlomky žuly. Nikdo z nás se nepokoušel chránit ani utíkat do krytu. Už na tom nezáleželo. Vojevůdce bombardoval město a dělal to důkladně. Podruhé nás už uniknout nenechá. Bitva o chorálové město skončila. Byl jsem na Ištvánu 3, když galaxie začala hořet.
Vážení sledující, děkujeme vám za shlédnutí videa kanálu Imperiální pravda a upřímně doufáme, že vás zaujalo a bavilo. Opravdu nás potěšíte palcem nahoru, sdílením mezi vaše přátelé a odběrem. Pokud máte nějaké připomínky nebo dotazy, zanechte nám je prosím formou konstruktivního komentáře pod videem. Pokud byste nás chtěli kontaktovat, můžete tak učinit skrze Facebook, Instagram nebo Discord, na něž najdete odkaz v popisku videa a v anotacích. Loučí se s vámi Krikajs a Brazer. A nezapomeňte šířit imperiální pravdu.